té, prosím. Já tež. Mohu vám pomoct? Hledám, co se stalo? Výpadek klimatizace, naskočí to. Aha. O téhle chvíli si jistě dlouho snil, že ano. Jenže teď už to není se. Teď se to vážně děje. Chceš prolomit ledy tady nebo na posteli? No, upřímně, je mi to jedno, tady je to pěkný. Postel je fajn, skýtá pohodlí, ale je tu spousta křesel a stoliček a gaučů. Jdeme do postele. Vodní postel. To si užijem. Ty chodíš do postele v botách a ponožkách? Promiň. Nechci založit požár, přistáli na lampě, mohl bys je sundat. Promiň. Tak se ukaž, kovboji. Haló? Charlotte? Charlotte? Ano? A co jde? O nic, můj muž je dole. Tvůj manžel? Jo, rychle, pohni, obleď se. Jak to myslíš, jaký manžel? No, prosím tě, pospěš si, měl se vrátit až v pátek. Vždyť je středa. Jo, chceš se ho zeptat, proč měří 2 metry a je to linkovej pilot. Jestli tě tu najde, pak tě zabije. Obleď se. Thank you.
si vzal jeho župan. Nedám se chytit polonáhy. Proč tyhle hrátky? Promluvíme si jako chlap s chlapem, nic víc. Ty ses zbláznil, takhle ti leda utrhne koule. Co to vyvádíš? Kam jdeme? Rychle, musíš ven. A to je okno. Jistě, nabízí se tohle nebo dveře. Žertuješ? Dolu je tak 30 metrů. Prosím, zvládneš to. No, neblázni, Charlotte. Pospíším si, nejspíš už na něj čeká taxi. Nikdy se dlouho nezdrží, jenom vydrž, venku nařím se. Neboj se, je to bezpečné. Bože. Chvíli tam počkej.